Zdravíčko, minule jsem úspěšně dobil spawner, blaze spawner, blazeové se v něm spawnujou, takže teď můžu stavět farmu. Potřebuju ovšem, abych si mohl tak celý ten něžný dotek, ano, abych mohl rozbíjet a brát zpátky ty věci. A celé si to tu teďka zapatlám. Oj, kde jsi? Ti jsou otravní, no. Ne. Už? Taky ne. Jo, trefím ho, ne? Jo, cool. Padají z něho XPčka, kam to spadlo nahoru, tam nejdu. No, teď to tu celé prostě zadeklím. Za chvilku vysvětlím, jak a proč to funguje. Já musím ještě jednu vrstvu, takže tady si nechám, abych si označil střed. A všechno ostatní zadekluju do vzdálenost 4 kostky na každou stranu od toho spawneru, takže 2, 3, 4 tady. To je on, to je ten střed. A 1, 2, 3, 4, ano. Je tu, mrcha. Jednomu se podařilo. Přece jenom je tu nějaké místo neosvětlené dostatečně, nebo kde on se zjevil. Je tady ten spawner, že jo? Ano, v tomto místě je. Takže 1, 2, 3, 4. 1, 2. 3, 4. No, hned jak jsem mu ubral světlo jedno, tak hned se tam zjevil. Hned se tam zjeví za chvilku další, pokud to nevydláždím, ale ne, otrava. Došly kostky. Odcházím, nelíbí se mi tu. Aha, už tě vidím. Čas ne. Zase. Pojď blíž, ať to z tebe nepadá do lávy. Nejdeš, co? Že bude rozbíjet ty kostky, kterýma jsem to vydláždil. Takže budu používat odolné kostky proti rozbití. 2, 3, 4. Tak. Ale ne, no to jedno, tady to stejně budu muset všecko vymlátit. Ještě druhou vrstvu. Tak to. To je ten střed, jsem říkal. Ale kdo to je? Hele, jak to, že nejsi slyšet? Au. Najím se. Další. Já jsem jim tam zase něco odstranil, totiž. Always. Jedna, dva, tři,
4, to mám docela dobře. Kde je střed? Tady. 1, 2, 3, 4, to mám taky dobře, takže tohle můžu vykopat a rychle zacpat, tak. No, už to pomalu je ono. No jasně, no, tady byla volný prostor, tak hned se tam spawnuje. Dej mi tyčku. Dáš? Proč ne? Však mám místo. Už jsem ji vzal podle zvuku asi, nevím. Tak. Kdo tu je? 1, 2, 3, 4, až sem. OK. Tak, ale. Jakýkoliv místo. Tak. Šup. Takže tady, no jasně, ty jsi mi to viděl, dostaneš to zpátky, dívej. Hehe. A vypadla z něho, vypadla, ne, to byl střelný prach, tak aspoň XPčka. Střelný prach si nechej. Takhle, už to je všechno, 1, 2, 3, 4, takže tady, ano. Tady to je vše, tady to je 4. 1, 2, 3, 4, ano, tak ještě tady akorát. Tak, takže nahoře to mám celé a teď potřebuji se dostat dolů ještě pod to. Musí být, kde seš, kdo to je? To je zas ten Blaze někde, ne? Tady ten, v dálce, jo, tam ten. Ten je odinut, ten se tu nezrodil. Lukem asi, když se tam nedostanu. Že bych si tam zašel pro to, co z ní spadlo, přece jenom. Pokud něco, ani ne. Kapetuláva, nebo co to je? Hubičky si vemu, možná. Amanita muscarina. Nebo muscaria. Tady se něco ještě hýbalo. Dobrý. Oni se ještě totiž můžou rodit zatím dole, tam jsem to ještě neošetřil, musím, já to zapětně vysvětlím, že je tu, no jasně. Tady se totiž zjevovat ještě můžou pořád, dokud tu neudělám druhou vrstvu kamenné. Tak to je ten první, nebo už druhá vrstva, to je druhá. Tak tohle tu nebude třeba, to už si můžu vzít. Tady to má dvě vrstvy, jak se zdá. Takže se podívám dolů, co tam je. Tohle všechno stejně musí přijít pryč. To vypadá zatím OK. Kde to končí? Tady to končí, ne, nespadne to do ničeho. To tu má zůstat, akorát tady musím přidat. Tak, kde ještě? Jo, tady je ten spawner. Celkem vykryté. V pořádku. Už by se tu snad objevovat neměli, uvidíme. Tyhle kostky už taky mám plno, ještě něčeho se můžu zbavit? Asi ne. Maximálně toho kamení, co si nesu z nad světa. Tak. Je, kde to končí? Nevím, kde to končí. Tohle už si můžu vzít. Ale musím to vždycky zadělat. Šutrákem. Tak.
To je ten střed, to je označený spawner. 1, 2, 3, 4. Já si tu dám, abych to viděl ze spoda, kde to končí. Tak a uděláme tady trochu. Je tu. To je z blaze. Tak jo, honem rychle, než to zmizí. 2 schody, dobře, 2 schody zahodím. Tak jo, tak mám další slzu. Ta je na lektvar nějaký, mám pocit, že uzdravující. Takže takhle, no. Já to tu celé odkopu. Ať si vyznačím rozměry, které za chvíli vysvětlím. To. Slyším chrastit nějakého kostlivce zase. Tak. Jeden, dva. Ale to jsem nechtěl, tady by se mohl zjevit. Dobrý. Dá chodit. Takže takto nějak. Tohle je škoda, to bych si vzal. Já myslím, že vyhodím ty kameny. Tak a budu sbírat. Nedrové cihly. Tak. No. Pokud chcete podrobné vysvětlení, jak fungují ty monster spawnery, tak se podívejte do mých některých starších videí. Mám tam celý díl jenom o tom, kde vysvětluju přesně všechny ty věci. Ale ve stručnosti teďka, aha, už jsem si nevzal, jsem vyhodil ty kameny, dobře. Tak, ve stručnosti, tady je ten spawner a kolem něj je oblast 8x8, kde se rodí ti blazové. Ale rodí se jenom tehdy, pokud je tam místo v té oblasti 8x8 a dostatečná tma. Já můžu už vyvalit tady ty všechny ty světla, protože už to řeším. Ne světlem, ale vlastně tím, že jsem jim zaplnil všechny možné prostory, kde se můžou zjevit. Tak a ještě tady to. A tady to. A proč tam dávám, když mám ještě kamení, že jo? Proč tam dávám tady ty? A tady to. Nemám to kamení, teď jsem si ho tam chystal. Tak, dobrý, ještě někde, jo, ještě tu je jeden. Tak. 8x8. Já jsem udělal 4 na každou stranu, takže to mám teďka 9x9. Takže to má ještě rezervu, jo. Tu je ten spawner a já jsem šel 1, 2, 3, 4 na každou stranu od něj. A ten blaze má výšku 2. Tudíž potřebuje, když se má někde zrodit, tak potřebuje na něčem stát. No, může se to rodit ve vzduchu, nepotřebuje na něčem stát. Ale potřebuje, aby tam, kde se zrodil, tak byly vlastně 2. Jo, na výšku 2 vzduchy nad sebou. Prostor prostě na výšku 2 kostek. A když vylezu nahoru, tak říkali jsme si 8x8 od toho spawneru. A tady je spawner pod touhle kostkou. A nejvyšší úroveň, na které se mohou zjevovat, je tady ta o jednu nižší. Tady můžou stát na tomhle. Uvidíte, že za chvilku, když jsem to udělal místo, i když záleží, to nemusí, ještě pak později. Čili tady se můžou zjevit na téhle úrovni. Čili hlavu by měli tady v tom vzduchu. A já jsem jim to zastavil, takže už to nemají 2 kostky vzduchu volné, na kterém by se mohli
mohli jo, zhmotnit. Mají tu jednu kostku nahoře, ale ta už je moc vysoko. Oni potřebují nejvýše, kde můžou stát, kde se můžou zjevit, je tady nohama, že stojí na těchto kostkách. Takže stačí jim tu dát ty kostky a oni se v téhle vrstvě už nemůžou zjevovat. Tím jsem zablokoval tady tu výšku. A ještě se můžou zjevit taky o jednu níž, ale to je zas opačný případ, to by měli hlavu v té kostce. Takže taky tu nemají dost prostoru. Jo, takže jsem ve skutečnosti vlastně se můžou zjevovat jakoby tady, tak jak stojím já v této úrovni, ale nemůžou, protože by měli hlavy ve skále. Tím jsem jim sebral všechna místa vhodná ke spawnutí, ke zjevení. Takže teď sice ten spawner funguje, ale nemá kde je vyrobit. Pokouší se, hledá vždycky, on si vybere náhodně jednu kostku v tom rozsahu 8x8. A pokud je vhodná, tak tam zrodí toho příšeráka. Takže on teď ten spawner zkouší, náhodně vybírá kostky kolem a všechny jsou nevhodné. Všechny mu vychází, že kdyby ho tam zrodil, tak bude mít buď nohy ve skále, nebo hlavu ve skále. Takže teď mám od nich klid a nezjevují se. No, ale jak jsem říkal, mám to 9x9 a ve skutečnosti mi stačí 8x8. A to tak, že tady v levém horním rožku jsou souřadnice a já musím najít roh, kde ty souřadnice klesají obojí, X i Z, do toho rohu. To znamená, tady klesá Z a klesající záporné číslo je čím dál větší, takže tady. Takže tady tenhle roh, kde klesají obě hodnoty, je roh, kde mají vést od toho spawneru 4 kostky. Takže 1, 2, 3, 4 tím směrem a 1, 2, 3, 4 tím směrem. To je ten, jo, tady ten roh. A ty ostatní rohy už stačí jenom 3, čím vznikne 8x8 prostor. Je to podrobněji vysvětlené, proč to tak je v tom starším videu, takže pokud chcete, si to najděte. To znamená, že tady to nemusí být 4, ale stačí jenom 3. Takže já to potřebuji udělat co nejpřesněji vlastně, aby to odpovídalo opravdu velikosti toho prostoru, ve kterém se zjevují, abych neplýtval materiálem a spol. Vezmu si něco z toho? Ne, jsem plný i tak. Takže tady to jde zkrátit a tady to jde ještě zkrátit, to jedno. Ostatní dvě strany musí být ty delší, které mají 4 kostky, ale tyhle strany tak. Takže tohle je nutné minimum, které musí být obestavěné, aby se tu, já si tu udělám nějakou cestičku, aby ten spawner vlastně nefungoval. Takže jak vidíte, tady to mám 3, tady to mám 3 a tady to mám 4 a 4, což znamená, že to je 8x8 ten prostor. Tak a já se vrátím zpátky, abych si jednak vyčistil inventář a taky si tam vezmu stavební materiál, který jsem si připravil, jako například sklo, aby bylo vidět dovnitř, a budu potřebovat nějaké redstoneové věci, písty na mačkání a repeatery a další srandičky. Tam naproti je ten druhý. Kdyby byli dostatečně blízko u sebe, aby kdybych stál uprostřed, tak aby byly aktivované oba ty spawnery, tak by se dalo spojit ten jejich výkon vlastně a svést ty blazy do jednoho místa ze dvou zdrojů a tím pádem ještě rychleji získat potřebný počet na to, abych získal tu zkušenost. No, ale teďka teda vzhůru domů, což nevím až tak přesně kudy. Já jsem přišel samozřejmě tady, to si pamatuju ještě, ale dívám se, jestli by to nešlo nějak jednodušeji. Já se tu zkusím trochu rozhlédnout. Doufám, on se asi aktivuje, ten spawner, aha. To se moc nerozhlédnu teda, já bych chtěl vidět, jestli nezahlídnu tu mou z kostek postavenou základnu s tím portálem. A že bych si k ní udělal nějakou přímější cestu, ale asi ne. A tady jsou blazové taky. Že bych se s ním zkusil polukovat. A taky je tu někde ta věc, ze které padá ten magma cream. Jedna. Teď je níž, ale jo. Tu je. Creame, pojď.
Jo, jo, padají, výborně. Au. To bylo nebezpečné, to mě mohlo zhodit do lávy. Docela mě to odhodilo. Pojď. Tak. Tady asi jsem přišel, jasně. Tak já jdu dolů. Jdu zpátky prostě cestou, jakou jsem... Jo, tu jsou točité schody. Ano, tady mám dvě louče, že tady jsem přišel. Ze zhora jsem se tu prokopal. Aha, už si vzpomínám, nevadí. Tak já jdu zatím tady ještě a vidím, ano, tady je můj portál. Takže... Tam je nahoře slyšet ten blaze. No. Takže k němu se asi nějak moc jednoduše nedostanu. Vrchem. Nevzal jsem si žebříky. Přes to lávové jezero si stavět most, to bude potom nejkratší cesta, no, ale momentálně je to na dlouho. Dobrá, takže já se prokopu prostě tady dolů. Aha. Ups. Nazdar. Je, hele, moje louče, hele, tady je moje ta, tak to byla teda trefa. To byla halus, tady si dám louč, že tady je cesta nahoru, tak to mám blízko nakonec poměrně. Tady je moje, myslím si, že ta první cesta, kterou jsem si vyrubal v noze. Cool, dobrý, beru. Přichází se sem někde odsud. No, tak jo. Aha, tam je můj ten, takže tady, jo. Bych si zašel, můj portál je tam. Dobré je to stavět z toho kamení, protože kamení se tady nevyskytuje, takže je podle něj poznat, že to je moje struktura. Dá se dobře zorientovat. Se dostanu k té lávce. Jejda. Zatím si mě nevšim. Ale na tom mostku, hezky, tak to byla frajeřina. Bych se s ním nerad nádal. Wow. Běžím. Stále běžím. Jo. Tady je ještě chodba. Zase prasák nějaký vzniklý? Ne. Tak. Takže domů k bednám, vyložit si věci. A to
bude zase konec dílu. Jak se tak dívám na čas, tak si myslím, že už to je zase dost. Já to tu naházím k těm předchozím. Písek tam není odtamtud, to kecám. Teda pískovec. Ale všechno ostatního. Tak už mám 8 tyček, takže to je slušné. 40, 60, 4 a 10, pardon. No, houby jsou taky to tamtud, jasně. Tak. Takže tolik má výprava a příštím díle už teda stavění té Blaze Farmy. Takže zatím se mějte.